už si jede. Jsme zpátky, hoši. Ale stojí to stejně jako Langoš a na hry. A do toho černého tam, jo? No, tam to je. Jo? Jak se podíval. To. A pro toho to je. Co? Pro toho to je. To je prodaná. To je vlogisek prodaná. Aby se do mene nudil, to může vymazávat. Včera bych si toho běrela. Abych si dal točený pivo třeba. Jako to bych dal, ty vole. Tam půjde Adam, tak mu to dá. Píčo, proč jsi fakt koupil Merklovej do píče? Fakt. Co jinýho tyhle? No ale počkej, tam je. Třeba utíkej. Utíkej, vole. Ty králo, pískáčku, pískáčku. A na píču se na to všichni podívají, když jste si... Ne, asi, vole. To vždycky přišlo píči, vole. Proč to musí být? A ty mě přestaň kamerovat, kurva. To můžeme pak prodat, vole. Jsi to říkal, ty malinký. Do 190. Ale mají tam zeleníku na bok. Píčo neříkali jste Langoš, že jste si dali. Říkali jsme, aha, to jsem celou dobu měl za to, že si koupil Langoš. Ten bych si dal, ale... Děkujeme. Už to na mě neotáčí. Ta voda je tak moc hustá. Tak šla a je Na cípy se na to. Ten vlogisek pro toho Progana na večer. Ne, vole, mám to tam plán. Hele. Mě to je úplně jedno, já tak si nespůjdu. No, že jako, vole, dej to vyšli, vole. Může to baví, vole. Baví mě to, no. To mě baví prostě víc. Vole, čo, to je síla. Kde ty budeš sám? Tam klepe ta ruka. Dáme ruka. Ale klepe, jsi tam docela ty vole natisnaný, než ty se trošku dostáhnu. Takže jaký máš kanál, kámo? Co? Sedmý mistrovství. Ty šli na hrad, ne? Píči, však si kupovali. Jo, tamhle je mistr. Zavolej to. Já si třeba z toho mám. A jo, mu letěl. No to je velice zrastný, zásud dělbu, to. Ne, pičo, chceš jedet. A už byl plán. Natáčím blba. Amo, co je? Že prostě furt zapíná vypíná refláka. Země třicení, vole. Mě to taky zajímalo. A zahrne mrkev, má zahrát rybka. Teď cukříček, vole. No. Chceš teda? Chceš míchat s vodou? Říkal jeden, To je na oběd, že jo? To je na oběd. Ukaž makra. Makra, vole. Cože? Makra. Makroživiny, ne.
fakt koupil pis. Tvé, však to je na alkohol. No jo. Tak co ty A seš tak jako já za to nemůžu. Sorry. 8 gramů, ne, sacharidy, jo. Kolik to má být? Co jsi za Black Monkey, kámo? Proteinu. Jsem podíval na Nemá. Co já nechci? Nemám. Nech ho plavat. Nech ho plavat. Jo, nech ho tam ale do toho pojďme. Kamo, stálo to 30 korun, vole. Piču. Dane. Magický oko. Takový, že si přijdeš A kurva, a ty budeš. důležitý. Tebe, řekni mi, že jsi to vylil. Vole, to je barman, hoši. Přesně, skvěle. Krémová hořčice. Včera mám Mají tady ty wafle. Mají na píču, mají zavřeno zrovna pondělí a úterý a my tady jsme ty. A zítra otvírat. To budeme říkat. ale ve 12 otevírali tam možná. Zítra už bude doma ve 12. No, víš, jste se miláci. Hovno, vole, v jednu máme být doma až. Ale my jsme v tom No, tam je příjezd. A jo. No tak proč říkáš jemu, že bude ve 12 doma? Já jsem ty Tak. chodil na slovníce, že ty si jsem třeba byl to. Počkej, ho fakt. Jo. Chtěl by to taky už pít. Jo. Jo. No, ale jak se Ještě jeden, Asi, to jedno ještě dáš. Piču, ten vždycky jsou nějaký rozšíření. Tady to druhý říká. dáš je, vole, 10 No, takže. Kámo, co máš proti mým mulťánku, kámo? To je mrkev. Co? Aram. Vyhodí. Když už tam jdeš. Protože to je tvoje peklo. Protože jsi si koupil. Vidíš tam je tady to. Nebo chceš to dopít? To je dobrý, jo. Tak to vyhoď. Musíš to nalej do mulťáku. Slej si to ty krypne. Voda. Když jsem mulťáka bude A perlivu je mrkve. Prvou mrkev, vole, mám. Kuč. To bude cítit jak hovno. I když půjdeš před. Pojď, dáme. Já ti taky přispěju, jako. Počkej, já se pak sanovám. To ještě, vole. Oh shit. Tam ještě musí dát. Počkej, já ti dám ještě Co to máš, Filipe? To nemá pomeranč. Teď se to zamíchá ještě. No, ty pičí brčko. Ježišmarja. Jak sní to? No, tak ono to nemusí být špatný. Však jako nedávali jsme to bylo žádný špatný věci. To není šmatný. Jíst, jo.
Už jo. Ty vole, počkej, ještě další věc. Si to koupil, buď to bylo, aby to tam mohl prostě přelejt. Co to máš, to je voda? Prostě pokoul tak učinky. Dobře, to ještě musím strašně. Tak nic se bylo. Co to bude? To se stříhám odpoledne, vole, a večer to vydáme. Co? Těplatno ještě se stříhají. Ještě jedno. Jako není to jako dá se to jíst. Bylo by to sůl. Počkej, já mám... Kameraman. Pojďme, ty ochutnej to. Že se to bylo lépe. Když si to zvednou, bude proti mouku. To je sladko-hořký, vole. Chudná jak knedlíky, vole. Chudná to jak... Co nám k tomu řekne? Pojď Matěj, řekni něco. A pičo, mám škýtavku? Nevím co. Musím strávit, mane. Ten negr. Jo, to jsem... Jo, máme průvodce, vole. Hovno, vole, prostě vole. Jo, vždyť jo, dobrý. To je neutrální, vole. To je jako... Měj úctu. Vidí, jak já? On by taky mohl mít úctu. On by taky mohl mít úctu. Tamhle jsou 20. Sorry, gorilo. Vidíme se ještě tady. Tak a kolik stojí ten vstup? Okladne. Ale tak máme průvodce, tak co je? Jo? Tam vás. Máme napsaný úplně. To je okladna, to není pokladna. Dobře no, odkladna. Podklad, to je podklad. Výborný. Nebo... Průvodce, vole. Úplně nic. Tento hrad byl postaven v roce 1448. Tak hoši, jdeme na druhou stranu ven. Budeme venku chodit. Vlastně Kámo, já se budu ještě 2 minuty chodit, tak se ti tady zabije. No tak zkus to bránu. Já mám průvodčího. Ne, zkus to, dělej. Macha, jsem průvodčí. No tak jedni všichni, já jsem průvodčí. Řekněme si co gradu, jo? Hrad byl postaven v roce 1449. V kolik? 1449. Zapamatujte si to, bude to fresku, vole. To už by tady nestal. To by tady stál, vole, to je tady trochu buch, A kolik? tento hrad 13. století. je jakoby private. Jeho jakoby vlastně to. Kurva, jak se to jmenuje, takový ty jakože Usadili ho na ty rodinný geny, jakože po sobě, chápeš, jakože, rodokmen. no jakože děda kámo a jeho syn kámo bude mít to stejný, co měl děda kámo. Chápeš, ne? Dědictví. Jo, dědictví kámo. A ten hrad jakoby je to vydědě. No to ne, to je jako, že to nemůže zdědit to. Prostě jako zdědené, zděděné. No, prostě tak to. A ta rodina tady chvilku existuje. A bylo je vlastně dáme nahoře. Ty věži, jako. A už by to druhá. A ona vypadla Ale tam jakoby pěstou kámo prostě jako tu vdovu kámo tam pěstují, vole. Marušku. No, přesně, vdovu. No.
A jako pelej tam kámo, tam pelej to, prostě pelej to tam. Tak ještě vlevo tam něco je, Ale ne? dobrovolný vstupný, chlapi. No dobrovolný, ale... No, stačí mi třeba na nuk. Víš, že No tak si ho můžeš koupit. no, můžu kašlet, mora. To vyvolil pičo kámo, celý pole. Tiki taka tak. Barcelona, Ukrajina. Jo, pohodě, můžete se ještě podívat. Ne, on nám tam dělal průvodce tady. Jo, já dělám průvodce. Ještě ty dej kluci, oni tam jsou nahoře. Ne. Ten... Ne, oni byli tam ještě. Že tam se děje. Nám chybí člen? Mrkvička. Filipo, ne mrkvička. Já jsem tady. Jo, mrkvička. Daniel to zná už odtud, to už je, ten nám tvrdil, že to je 2 minuty, tak jsem mu říkal, že to teda, že tady na kole to dal za 2 minuty, to nevím, co by asi mohl vyhrávat Tour de France. Tada, no, myslím, že ani autem to nejde za 2 minuty udělat. A není to zase tak daleko. Jsme teď domů kolik? Asi 3,5. Víc to není, ale už to není ani jako mírně, to je jako do kopečka. Jo. A stínem to vlastně. Já teď si zapřáhl 20 chlapů a ušli. Takové neměli. Já půl. To možná ještě pamatuju. Jo, v minulých životě. A to? Tobiáši, jak to tam vypadá? Už jdou. Už jdou. No, já říkám, jako jestli si nevšiml, že už tam jako nikdo není. No, jako mě to bylo tak nějak jedno. Ale kluci, tak já tady to počkáme, Daniel ten výkudy, můžete jít pomalu, na vás dohodí. Jo, nebo někdo z vás si to taky ví další, ale můžete jít, nemusí se asi To by si měl říkat já. Kamo, oni nebyli tak blbí. Byly tam různé pasti. Jo. Jako například třeba voják slovenský. To bylo tady. Tam se můžete podívat, tam je vidět až dolů. Na velký kuberský zdraví. Až já to nachytal. Dokumentace. Kdybych začal skočit, ale nejde tam vidět, takový kouvě, takový schovaný. A takhle bych mohl přežít poslední tyhle. Přestávka na záchod. Ani hovno. To je místo? To je píči, jo. A písek. Tady je jenom jedno místo. Co myslíš? No dobrý. Jo. Jaký máš z toho pocit, ty vole? Jo, šlo to. Smíšený. Dobře. Musí to být na píču. Chybí jim tady mídlo. Dávkovač na mídlo.
Mají tady Milana. Milano.